Projekt v crashi? Nestihnutý deadline? Nacenění versus realita? Starý a pomalý projekt? Selhání v komunikaci? Je vám to povědomé? Všechny ty výmluvy a omluvy, že něco nefunguje nebo se nestíhá, protože k tomu existuje 1000 důvodů. A všechny tyto situace mají za následek jediné. Nevyhnutelně míříte do ztráty. I my to zažili, i my jsme v takových situacích byli. A ne jednou, až do chvíle, než jsme si řekli a dost. Nadefinovali a nastavili jsme procesy napříč životním cyklem vývoje softwaru. Na základě více jak 10 let zkušeností jsme vytvořili manifest vývoje softwaru, ve kterém popisujeme standardy vývoje. A je jedno, jestli vám pokulhává část vývoje nebo potřebujete udělat šťáru na celý projekt. My jsme vyladili do detailu procesy týkající se bezpečnosti, zadání projektu, řízení projektu, nasazování projektu, monitorování projektu. Takže pokryjeme vše a váš problém nám určitě neunikne. A tohle všechno neříkáme, abychom si honili triko, ale protože vám chceme pomoct stejně jako jsme už pomohli našim klientům. Kroky celého procesu, který se zdá tak náročný a nemožný stihnout v termínu, přitom nezabere ani prsty jedné ruky. Sejdeme se, klidně online, zanalyzujeme stav věcí a navrhneme rovnou i řešení vašich problémů. První krok je nejtěžší, ale můžeme vám slíbit, že už první schůzka bude vykročením správným směrem.